A Broumek přitahuje, startuje semifinále kategorie žen. Kdo půjde do finále, kdo si to dal třetí místo? Líchovy z jedničky, Broumy, pořadatelky dnešního kola, dostali se do semifinále, což si myslím, že je úspěch. A já očekávám podporu a potlesk v této a krásné aréně, protože na startovní čáře jsou domácí. Do finále postupují Líchovy za krásných 17:56. Broumy bohužel napravo, tam byl asi nedoběh proudařky, nedokážu to z té dálky posoudit. Broumy 29:39 napravo, tam to zůstalo. Jenom pro informaci, Líchovy 17:56, napravo 17:25 nalevo, krásné vyrovnané sestřiky. Broumy 29:39 napravo a 18:76 na terči levé, takže ono to taky bude.